Já si myslím, že to je jako nějaký téma, který tam podvědomě bylo vlastně vždycky, ale vždycky jsem se k němu musel skrz něco jako zase vrátit, abych jako pochopil, že to furt řeším vlastně to samý. A v podstatě je to téma nějaký jako dětský nevědomosti konfrontovaný s tím jako chladným světem kolem. Jako to je taková jako dětská narace vržená do světa, který ji až jako znásilňuje. Já mám takový období vždycky, kdy se cítím víc jako hudebník a víc jako malíř, ale myslím si, že jsem víc jako malíř, protože i k té hudbě přistupuju v podstatě jako k malbě možná víc. Zašlo pro mě být důležitý vlastně reagovat na to, co se děje kolem mě, protože mě to jako často vytáčí, často prostě jsem z toho nesvůj, úplně říkám si, jak je to možné, že to jako vznikají kolikrát takové věci, které jsou jako přijímané jako mainstreamové, to je to jako zvláštní. A baví mě na to reagovat i vlastně i v těch obrazech. To byla taková vlna těch digitálních věcí, kdy jsem v podstatě si dělal trochu srandu, jakoby jsem dělal srandu z toho akademismu a zároveň jsem ho dělal, zároveň to tam furt bylo a dělal jsem si srandu i z toho konceptu, jako že dělám jako digitálně ty věci a zároveň jsou akademický, jakoby. Tak to, a něco takového vlastně teď převádím i do těch normálních maleb, že ten digitál mě tak jako ovlivnil vlastně v té vizualitě, že jsem najednou jako zjistil, jak chci, aby to vypadalo, že vlastně vždycky jsem měl takový problém třeba na přípravce a tak, když jsme dělali figury, tak jsem vždycky všechno jako uhlazoval, všechno jsem jako tak jako zaobloval, stylizoval blbě a teď jsem vlastně jako toho nedostatku využil a řekl jsem si, že to budu dělat ještě víc, jako jak to co mě jako k tomu táhne, tak to dělat jako ještě to přehnat, no. A tu sladkost jako nadsadit, no. A tak. Jako popsal bych to možná i dokonale na jednom tom obrazu s tou holčičkou a vlastně jak jede ve vesmíru na koníkovi spoutě a teď kolem ní jsou vlastně ty navukovací balonky krásný, který vlastně jako jí lákají na něco. A jeden balónek drží tak jako taková ruka mimozemšťana, který je zároveň jako živej a neživej, protože tam vlastně z jedné strany vyplouvá ta jeho ruka jako z balónek a z druhé strany je tam reálná ruka. A je to takový celý svět jako vytvořený z představ jako těch lidí, kteří vlastně ani neexistují, jakože je to celý takový zvrácený a to mě baví na tom. No. Mám pocit, že to tak jako funguje trochu. Tady na to mám právě tady tu ovládací desku. A tady tak mám program, který mi víceméně jako pomáhá nebo umožňuje ovládat jednotlivý motory tak, aby se ta ruka jako hejbala podle toho, jak chci. Jo, mi to běželo doma na stole docela dlouho. No, to je takový, vlastně takový. Ono to mají takový uklidňující zvuk, když to potom jako jde v tom pořádku. Minulý rok tak jsem narazil jako přes jednoho svého známého na stěhování jako kanceláří jedné jako docela velké firmy. A byli jsme tam, tuším, že to bylo středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. A já jsem až jako v tu sobotu, kdy tam jako nikdo nebyl, tak jsem zjistil, že ta recepce je vlastně prosklená kvůli tomu, že tam celou dobu jako byl nějaký leguán uvnitř, který tam sloužil jako nějaká jako dekorace, jo. Ale tím, jak to byla prostě recepce obrovský kanceláře, tak tam proudili takový kvanta lidí, že ten leguán jako se schoval a vyrážel jako na průzkum toho terária jenom jako o víkendu. Za prvý jako je úplně ujetý mít jako živý zvíře jako dekoraci, ne jako mazlíčka, jo. I když ten koncept jako těch mazlíčků je taky takový zvláštní. A tak jsem si řekl, že by mě mnohem víc jako bavilo a zajímalo, a hlavně, že by to ušetřilo i toho leguána, kdyby tam namísto toho jako byla právě jako nějaký jako robot nebo nějaký jako mechanismus. A potom jsem se potkal se sám a nějak jsem mi to jako říkal. Jo, a tou dobou ten projekt byl jenom v takovém jako začátku a hlavně mi to přišlo jako docela velký sousto. No a sám mi řekl, že se jí to líbí, že jí to jako přijde fajn. A já jsem tou dobou až nějak jako aktivně začal jako řešit ten 3D tisk toho, protože ten model tak jako volně dostupný na internetu.
Ona celá ta instalace je taková jako, co dům dal, nebo respektive jako, co jsem tak kde sehnal, protože všechno to je jako, že mi to padalo do ruky tak jako postupně. Že tu vestu jsem jako úplně jako náhodou prostě našel jako na nějakém žižkovském jako sousedském blešáku. A stejně tak i tu kameru jako jsem tak jako vyhrabal různě. Tak, ale už nám to funguje. No ten obraz tak on je převrácený jako schválně. Jakoby, že když má jako člověk tu vestu na sobě, tak ten člověk za ním vlastně jako kouká na tu realitu skrz něj. Takže je ta realita taková trochu jako pokroucená, obrácená nějak jako k obrazu toho nositele. Hezké odpoledne, já bych vás chtěla přivítat na zahájení vernisáže výstavy Robot na pouti. Výstavu připravila sám společně s Jiřím Kaňákem a Martinem Kolářem. To, co je na Jiřího práci, je zajímavé, že on k tomu přistupuje naprosto jiným jako způsobem, než jaký je standardní přístup. Jemu vlastně jako primárně nejde o vizualitu té věci, ale o sdělení. A k té komunikaci vlastně používá vlastně tu důvěru toho diváka, což je vlastně fakt velice nezvyklé. Že velmi důvěřuje tomu divákovi, že pochopí, co chce sdělit. Tak to byl ten hlavní impuls, proč jsem chtěla uspořádat Jiřímu výstavu. A když jsem k němu někoho hledala, tak jsem původně myslela, že by to měla být dívka. A můj záměr byl Natálie Prko, kterou jsem nakonec obsadila do pražské výstavy, která teď běží v Kurzoru. Protože vlastně náhle se mi zjevila práce Martina Koláře, který vlastně docela bojuje a kdo jste viděli výstavu třeba Ondřeje Roubíka před 10-12 lety tady, tak vlastně to jenom sleduje nějakou stopu té malby a malířů, kteří se věnují té malbě s určitou poctivostí a je to jejich opravdu jako hlavní náplň té umělecké práce je vlastně ta malba v té konkrétní době, protože ty si jinak věnuješ poměrně hodně kresbě a hudbě.